Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa cestou na Maledivy přes Vídeň, Abu Dhabi a Dubaj. Tohle je sice teprve druhé video na šířku, ale už jsem dal asi 12 videí na výšku jako real videa, takže když tak koukněte. Takže my jsme přespali u letiště v Abu Dhabi v hotelu a teď jsme zpět na letišti v Abu Dhabi a odtud pojedeme autobusem do Dubaje. Autobus vám natáčet nebudu, skočíme rovnou do dubajského metra. Takže tady je vidět World Trade Center a v dálce největší budova světa Burj Khalifa. Jak už jsem říkal v minulém real videu, dubajské metro je plně automatizované bez řidiče, takže když si koupíte zlatou kartu místo stříbrné, tak budete mít pohled z čelního skla prvního vagónu. Také budete mít pohodlnější sedačky a většinou méně lidí. Cesta vás vyjde asi na dvojnásobek, cca 40 korun, se stříbrnou by to bylo za 20. Takže to určitě za to stojí. Pozor, když jedete opačným směrem, tak vlastně to metro couvá a jste v posledním vagónu a už nemáte ten super pohled jako řidič, ale taky to za to stojí. Tak tady už je zase vidět o kousek blíž Burj Khalifa. Vystoupili jsme z metra a musíme projít asi kilometr různýma nadchodama a celým nákupním střediskem. Tak to je hustý, oni mají taxíky i po nákupním středisku. Takže už jsme prošli kontrolou a ukázali stupenky na vrchol a jdeme na to. Já to rozdělím na další video. Sledujte i moje další videa v sekci Reel, tam jich bude a už dokonce je více. Ciao.